Jo? Ne, nechci pizzu. Nech si ji. Tak já ti dám tady toho svítícího. Brbr potapíma. Něco hledám. Nenašel jsem to. A jdeme ty kytky dál. Tady vezmeme vodu nějakou. A měly by být větší potom. Jako moje kytka tam vzadu. Nechci, babi, to traktorito. Je to Davidovi. Máme tady to. Já to hodím dozadu nějak. No a podíváte se mnou dozadu. Co mám všechno za brainoty? To je tralala, tady toho neznám. A mám skoro 1 bilion. A vydělávají ty brainoty co nejvíc. A dejte, kde jsem to vzal. Jestli nevíte, tak napiš do komentáře schválně, jestli to uhodneš, jestli to neuhodneš. Tak já vám to řeknu v druhém díle. Na TikToku to bude. Filipe, nemáš nějakýho brainota? Tady toho tralero by jsem si psal. A já ti dám jinýho, koukej, pojď sem. Najdi to. Musíš to najít. To není ono. Jo, bombombíny guzíny dej. Ne. Jo, to mi dej. Jo. Ne, lopatu ne. Jo. Ahoj, já jdu snad. Tak, máme tady místo ještě v bejsce. Nevím, jestli tady mám bejs. To asi všechno. Jo, ale tady to jsem nebral peníze. Bral. To jsou moje zácný sekrety. A brainoty. Teď půjdeme prodat všechny brainoty, aby jsme měli místo v bejsce. A zkusíme se zeptat Davida, jestli mi dá nějaký epic sekreta. Tak Davide, já ti dám tady to, dáš mi tady toho a já ti dám jinýho. Domluveno? Tak pojď za mnou a pojď si vybrat. Tak pojď. Vyber si, pojď. Jakýho by si chtěl tady, o té nekytky, ale o tady tuď, jakýho dobrýho. Musí skákat, aby jsem věděl. Ok, bereme. Musíme to... A dej mi taky něco za to, jinak ne. Davide, já ti ukážu, jaký ho chci. Já ti ukážu, jaký ho chci já. Tady toho. Tady toho! Pojď do zádu radši. Aby Filip to nevzal. Tady. Dej mi to. Dělej. Dostal jsem 2 dárečky. Tady. Počkejte, já si ho dám sem, toho. Tam toho, co jsem dostal.
dáreček, jako nějaký. Tady ho mám už. Tak, soutěž o Brainota, přijďte do base. Soutěž o Brainota. Pojďte. Soutěž o Brainota, to je o to nějaká pravidla. Musíte přinést aspoň 2 lavaka Saturnita. Nechci. Ale přineste mi nějaký 2 Brainoty veselný. Filip má prvního a ještě jednoho potřebuje. Jo, musíš je přinést. Jo. Ne, to ne, Filipe. Jo, David má taky první. Jo, oba 2, David. Filip taky vyhrává. Tak, lidi. Tak, Davide, dej mi to. Tady toho je 2, ty 2. Pojď. Ještě není soutěž. Musíte sem. To bylo vyhlašování. Pojď, Davide. Ty si to vrátil na zpátek, pojď. Vem si nějaký. Ukaž mi, jaký máš ty. A 2 aspoň nějaký. 2, tak soutěž nebude. Tak Filipovi dám, tady toho. Jo, tohle toho. Filip, Davide, dej mi to. Soutěž v mojí bejsce. Přijďte do mojí bejs. Filipe, tak dostáváš jednoho secreta už. Filipe, pojď. Jsem v bejsce. Filip dostává velkýho secreta, že mi dal 2 epic. 2 epic, počkej, já to hledám. 2 epikové. Filip dostává tohleto! Filip jde dozadu, Filipe pojď dozadu. A vyhrá soutěž o tady toho nejzácnější epic secreta. Tak, musíte ukaž taky, jo, Davide. Neukážu ti. Co máš ty, Davide, všechno? Já mám 615 milionů. Ne, tak mi to vrátíš, to nechceš. Tady. David ještě chybí o soutěž. Já mu napíšu kámošovi. Soutěž o 2 Brainoty. Já? Soutěž o 2 Brainoty. Soutěž o 2 Brainoty. Soutěž. Jděte na stranu! Já to chci ukázat tomu kámošovi. Jo, dej mi to! Dejte mi to! Dej mi to! Já jsem to držel. Dáš mi to? Já to musím dostat, lidičky. Já se ho přidám tajně. Tak. Tady mám Brainoty o soutěž, o této. Kdybyste chtěli soutěž, tak jenom napsat do komentáře, jak se jmenujete na Robloxu.
Já si vás všechny přidám a potom vybereme soutěž s Davidem i. Tak, co tady máme? Dáš mi toho nazpátek toho svítícího? To je. To je to Davida. Ty vole, u mě je velký brainot. U mě je zácnej. To musí zničit ty kytky, to je jasný. A zničili to. Tady. Daj mi to vráť, pojď. Na to stejném místě. Tady musíme najít. Tady ho mám. Daimona. Pojď mi to vrátit. Tady skáču. Já už jdu za tebou. Tady. Tady, Filipe. Tady, pojď dozadu, pojď mi to vrátit. Jo, já chci tady toho svítícího velkýho. Pad hospota. Jo, a potom hospota ještě. Dej ty dva brainoty, co tam máš. Jo, a pad hospot. To jsem já. Jsem to já. A dej mi toho velkýho i. A tady toho velkýho, prosím. Tak jo, pojď do mojí base. Tak to přines sebou. Tak jo, Filipe, tak teď ti dám brainota nějakýho. Tak lidičky, zkusím mu tady nějaký brainot. Tak. Já mám, koukej, mám tady ten brainot, chceš? Už jsem ti ho dal. Tak já zácnýho. Koukej, co mám. To je ještě zácnej. To ne. Tak se podívám na jiný. Zkusím se podívat na jiný. Koukej, co ti dám. A ty mi musíš dát toho velkýho. Jo. Děkuju. Jo. Za chvilku. Počkej, já ho tady nemám asi. Když jsi mi ho ukradl? Jo, já jsem ho přijmul. Filip mi ho ukradl, lidičky, já ho tady hledám. Já ho tady hledám a on mi to nechce vrátit. Už jsem o tvojí base. Pojďme to vrátit, zkus to. Ty taky je nuda, Já jsem ti dal už. Še. Kámoš. Koukej, co ti dám. Já můžu. A můžeš mi to vrátit. Tak, a do ty peko, Pini. Dej mi to. Ty peko. Tak to. Ano, dej honí. Tady tam to je velké. To je jenom, jo? Prosím. Tak jo. Jo, já musím prodat kytky. Aha, tak pojď. Jo, lidičky, už jsem to pochopil, proč to nešlo. Nemůže jít. První... Ne, nedávej mu to jsem kupoval já. On by to nevrátil. Jo? Můžu? Už jsem prodal všechny kytky. Pojď mi to dát, Filipe, už to můžu. Filipe, pojď. Už to mám. Jo. Už ho mám, Filipe. Už. Ady. Já. Já to přidám rovnou. Filipe, dáš mi toho velkýho? Ado, já můžu tady na Ady. Dobře, dej mu to.
On ti dá tohle a ty mu vyměníš na něco. Ty jejky. To je tvoje bejska, ty debil. Jo, tam. Ne, dej mi to. taky. Dominiko, vypadni. Tady. Ty taky Mateo? Dej mi ho. To tady do práce. Jo. Jo, ty jejky. Pojď, a dělej rychle. Tak, kokujo. Jupi! Kokujo jíka. To byla národa, že jsem se No. obrátil. No mě se stýskalo po něm. Ano. Ty debile jeden. To bylo naposled, co si mi ukryl. Daddy, počkej, kuchody. Nemůže, daddy. Jo, tady ho mám. Tak ahoj, máme pejčky. Šur. Tak. Tady ta hra se jmenuje Play versus Brainot. Jíbí. Tady kámoš. Můžu, ty to? Tak to je noda. Jo, ty by ty ady? Tuj? Teď bude soutěž. Přijď Davide a Filipe do mojí base. Bude se soutěžit o svítícího Friry Frura. Koukejte, bude se soutěžit o Friry. Koukejte, budete se soutěžit o Friry Frura. To není noob? Není. Přijďte do mojí base. Kdo přijde všechno ke mně. Kdo přijde ke mně, tak ta dostane Brainot velký. Věříte tomu? Jo. Tak jo, Filip přijde. Tak. Já mám Mateo, tačí také, že? Mateo. Chceš tohle toho? Jo. Tak jo. Tak Ty Mateo? Jo, dej mi. Tak jo. Ahoj, ne, daddy, to čo mi daddy jde? Tam dej. Ne? Tak tuj. Dej mi to. Ty Mateo, díky, jo, hoty. OK, svítí. Zkusíme to vzít tady. Když to nebude tady, tak... Jo, tady je. Díky, jo. Tak ahoj. Jestli se vám tohle video líbilo, nezapomeňte odběr, zvoneček a zatím čus.